Firma Spyderco si zřejmě od modelu UK Pen slibovala mnoho, protože nejenom, že je udělala v několika barevných provedeních, dokonce z několika různých ocelí, ale ještě i se dvěma různými tvary čepelí. Tohle je ten, já bych řekl, víc spiderkovský, než ten druhý, ten má takovou spíš protáhlou špičku nahoru, prohnutou. Tenhle nůž s tou trojuhelníkovou čepelí trošku líp zapadá do řady spiderek, jako je Delica Endura. Je to lehoučkej, pěkný nůž, samozřejmě tam je hlavní předností je to, že není, že se ho netýkají skoro žádné restrikce, skoro v žádném státě. Když nevím, co by si řekl takový německý policajt, kdyby to našel u českého turisty. To už by záleželo asi na něm a jeho libovůli.